The earth was like a marble, and I was a giant on it. Ahoj, je listopad, zdravím vás z brněnské přehrady z lodi a v tomto videu bych vám velice rád ukázal, jak jsem strávil poslední zhruba rok mých rybářských výprav, a to lovem kaprů z lodí. Lov z lodí je oproti lovu ze břehu jiný v té perspektivě, kterou vidíte. Ze břehu jste schopni vidět určitý úhel pohledu z toho místa, kde sedíte, kdežto na té vodě máte dokonalý přehled 360 stupňů okolo sebe. Vidíte v podstatě břehy, vodu, ostatní rybáře, máte představu, kde se ryby vyskytují, a když hodně používáte sonar, tak vidíte i pod tu vodu. V čem je lotina oproti, když chytáš ze břehu? Větší svoboda. Tak život na lodi je zvláštní tím, že v podstatě veškeré aktivity děláte na 8 metrech čtverečních. Na 8 metrech čtverečních jíte, spíte, připravujete si jídlo a i krmení pro ryby. Je to taky takové docela důležité vybrat si tam správného kamaráda, správného parťáka, protože ne se všema se na těch 8 metrech dá vydržet, a já si myslím, že ten poslední rok jsem tam měl ty správné lidi. Vodík, to bylo super úplně. Jaký to je pocit? To je úplně to je nepopsaté, to je úžasné. On to zvládne. Myslím si, že bylo už hodně řečeno o technice a taktice lovu kaprů. Já bych velice rád vyzvehl jednu výhodu lovu z lodě, a to je možnost rychlého přesunu. Myslím si, že 80% úspěchu při lovu kaprů závisí na místě, protože jednoduše nemůžete chytit rybu, že na tom místě není. A taky si myslím, že 90% ryb v tom revíru je pouze na 10% toho revíru, že velká část těch vodních ploch není obývaná pravidelně rybama. A ta loď vám skýtá úžasnou možnost se velmi rychle přesunout. Stačí zvednout kotvy, vytáhnout udice, nastartovat motor a za několik desítek minut jste třeba kilometry daleko. A to si myslím, že je jedna z klíčových výhod lovu kaprů z lodi. Změna místa ryba jistá.
Ukáž se. Time to get ready for total rebellion. Everybody fighting for total rebellion. We got up for the clash. We're more than a million. We're breaking the walls. From the golden pavilion. Less than a minute for total rebellion. We'll start the fire. Through the glass medallion. Under the sign of the Archer Stallion. We're getting all ready. Total rebellion. Já musím jít hlavně tak nějak, ať ti nevezmu ty prut. A už mokrý, už to teče. Hlavně nehodí přímo do vody. Asi, že taky opakuje. Atakuje si myslím. We're getting all ready for total rebellion. Ty vole, nechci. 24. Ten má 22 kg, třeba 20. To je mazec. Ty vole. Tak to je nádhera. To je fakt, jo, to je úžasný. Jo. Super. Zvrtí. Ti nevypadne. Se zlobí, ty vole, to je 20 hochu. Myslíš? Kapr má tak 24-25 kg. Když odvážíme sak, že sakem 26, tak můj osobní rekord je 5. Yes. Yes. Rád bych vám poděkoval, že jste touto formou se mnou sdíleli poslední rok mého rybářského života. Za celkem 7 výprav jsem na lodi strávil asi měsíc a byl to velice pěkný čas, nicméně už teďka toho mám trošku plný zuby a velice rád se v příští sezóně budu věnovat i jiným způsobům lovu ryb. Myslím si, že proto, aby se rybář komplexně rozvíjel, je potřeba střídat a obměňovat rybolovné techniky. A to nejen v rámci kaprařiny, ale i v rámci lovu jiných ryb, například přívlačnou, plavanou, možná muškařinu. A tady toto umožňuje člověkovi lépe a komplexně vnímat život okolo vody a ve vodě. Díky, ahoj.